Ahoj všichni lesní kamarádi, mě říkají Helča. No a já jsem tu proto, abych vám přečetla nějakou pohádku. Teď jsou takové horké dny, takže nejlepší je trávit je v lese a úplně nejlepší kombinace je v lese a u vody. Já si myslím, že je tady nádherně. Takže dnešní pohádka se jmenuje Sedm strachů. A pohádka je z knížky Pohádky z tygří stezky. Takže je poměrně dlouhá, tak se dáme do toho. Sedm strachů. To, o čem si budeme vyprávět, se stalo ještě v dobách, kdy Udeové viděli v kamení kamenného muže, kdy zahlédli medvěda a říkali si, že vidí pána tajgy, o rybě si mysleli, že je to pán vod, a v každém stromu viděli pána lesů. Tenkrát se lidem děli prapodivné věci. Věci takové, jaké už se dnes nestávají. U horního toku řeky Kopí žili tehdy dva bratři, Solomdiga a Indiga. Otec jim před smrtí přikázal, držte se jeden druhého a vždycky si pomáhejte. A oba hleďte stále jedním směrem. Když budete v nouzi, druhý mu přijde na pomoc. Vždycky čiňte tak, jednejte, jak jsem vám pravil. Zemřel a bratři si na znamení smutku zapletli do osopů bílou stužku. Otce uložili do rakve nohama k východu, aby otec i po smrti viděl, jak vychází slunce. Sedm dní nosili otci potravu, aby nasytili jeho duši. Potom se vypravili na lov. Otec jim radil, aby vždy hleděli stejným směrem. Mladší bratr Indiga kráčel v bratrových stopách, ale ustavičně se rozhlížel kolem sebe. Měl bystrý zrak a nerad se díval do jednoho místa. Tak bratři šli a šli. Indiga se rozhlížel, až náhle zaslechl nějaký hluk. Otočil se a co nevidí. Na staršího bratra vyskočil skřový tygr. Bratr Solomdiga nestačil ani nastavit kopí, ani vytáhnout nůž. Indiga byl o něco dál, mohl po tygrovi mrštit kopím, ale Indigovi se v tu chvíli rozbušilo v prsou zaječí srdce. Polekal se, padl na zem, sepnul ruce a úpěnlivě prosil tygra, aby se jim vyhnul a neubližoval jim. Ležel na zemi dlouho. Když zvedl hlavu, neviděl ani tygra, ani bratra. Oba zmizeli. Srdce se mu sevřelo, volal bratra, křičel a bědoval, ale nikdo neodpovídal. Jenom kopce vracel jeho volání zkomolené ozvěnou. Mládenec se rozplakal. Jak bude žít bez bratra? Co řekne ostatním? Jak setře hambu z vlastního obličeje? Plakal a plakal, ale tím si nepomohl. Doma na něho čekala matka, něco ulovit musel. Prohlédl tedy pasti. Do jedné se chytila kuna. Sotva však zahlédla Indigu, zavolala na něho. Táhni pryč, člověče, který si ztratil bratra. Ukousla si nohu, kterou uvízla v pasti, a utekla po třech. Indiga prohlížel další léčky. V jednom oku objevil tchoře, ale sotva tchoř zahlédl Indigu, rozkřikl se. Styděl bych se padnout do rukou takovému člověku jako si ty. Vždyť si ztratil bratra. Přehryzal smyčku a utekl do tajgy. Indika střelil po huse. Šíp se jí zabodl pod křídlo, ale husa vytrhla šíp zobákem, hodila po Indikovi zpátky a vykřikla. Takový, že by mě snad měl ulovit, Indiga, ten člověk, co ztratil bratra? Vznesla se nad řeku, zakroužila, svěsila křídla a vrhla se do vody. Tak mládenec se zaječím srdcem nic neulovil. Usedl tedy a přemýšlel. Přemýšlel dlouho. Vykouřil všechen tabák, vykouřil i všechen mech, který rostl kolem něho. Srdce mu usedalo. Ztratil jsem bratra, říkal si. To je zlá věc. Srdce mě z toho bolí. Stačí, když člověk ztratí dýmku a trápí se, dokud ji nenajde. A já ztratil bratra. Půjdu ho hledat. Když ho najdu, přestane mě srdce bolet. A když zahynu, přestane mě srdce bolet taky. Zamířil domů a padl před matkou na kolena. Pověděl všechno i to, jak byl zbabělý. Matka ho políbila a s pláčem řekla.
Víš, co vám otec zradil? Ty jsi neposlechl a tak si ztratil bratra a dostal zaječí srdce. Musíš teď získat srdce muže. Jdi bratra hledat. Kvůli tvému strachu se přeci ztratil. Ale srdce muže získáš jen tehdy, když budeš odvážný. Indiga si vzal dýmku, křesadlo, nůž a kopí, vydal se na cestu, ale kam jít nevěděl. Nakonec zamířil k západu. Potkal hada a zeptal se, kde má bratra hledat. Had nevěděl. Indiga šel dále a potkal myš. Zeptal se, zda neviděla Solomdigu. Ale myš bratra neviděla. Indiga šel tedy dál, až spatřil veverku, která šplhala po stromech. Zeptal se jí, ale ani veverka bratra neviděla. Když došel k řece, zeptal se ryb. Ani ryby nic nevěděli. Šel tedy dál, až potkal žábu. Ani žába mu nic neřekla. Zahlédl zlatohlávka a zeptal se. Ani zlatohlávek nevěděl nic. Řekl, že lítá příliš nízko, ať prý se zeptá jestřába. Ale ani jestřáb Solomdigu nezahlédl. Zeptej se orla, ten z nás všech létá nejvýš, poradil Indigovi. Zeptal se tedy Indiga orla, zda nezahlédl, kam tygr odnesl bratra Solomdigu. O, tvůj bratr je daleko, řekl mu orel. Můžeš ho najít jen tehdy, když překonáš 7 strachů. Teď máš srdce zajícovo. Teprve tehdy, až v tobě bude srdce odvážného muže, tehdy bratra nalezneš. Orel mu hodil jedno své pero a dodal, pomohu ti. Jdi tam, kam mé pero poletí. Letělo na západ a Indiga šel za ním. Šel dlouho nebo krátce, kdo ví, ale přešel 3 řeky a pero letělo stále dál. Indiga hleděl kupředu, jen za ním, jak ho otec učil. Tak kráčel Indiga, člověk, který ztratil bratra, cestou, necestou. Došel až k mohutné řece. Odlí pero se přeneslo přes široký tok. Indiga si udělal loďku a spustil ji na vodu. Řeka se spěnila, zaklokotala, zahučela, vzkypěla, jako když se vaří v kotli. Až se nad ní zvedla pára. Údolím táhla mlha. Indigova loďka se zbortila a klesla na dno. V té vroucí vodě se ryby uvařily. Plavali po hladině břichem vzhůru a bílýma očima hleděli na Indigu. Hrůza ho přepadla, ale musel pokračovat v cestě, nebo by mu saječí srdce zůstalo. A tak si řekl, to ještě není strach, strach mne zatím čeká. Zasadil luk mezi 2 stromy, napnul tětivu, zajistil ji klacíkem a vložil do ní šíp. Jednou rukou se přidržel šípu, druhou rukou zlomil klacík. Tětiva povolila, luk se narovnal a šíp se rozletěl nad kypící řekou. Na Indigu se valí horká pára a spaluje ho, ale Indiga to všechno snáší. Byla to široká řeka. A než Indiga doletěl na opačný břeh, byl celý opařený. Ale jen mávl rukou a řekl si, že se to všechno zahojí. Sotva se na druhém břehu postavil na nohy, spatřil odlí pero, které na něho už čekalo. Rozletělo se dál a Indiga šel za ním. Šel a šel, přeskočil 3 potoky, přelezl 3 kopce. A najednou mezi 2 horami zahlédl kamennou plošinku. Vedla tam uzunká stezka. Vykročil po ní a teprve teď viděl, že je poseta kostmi a lebkami. Přepadl ho strach. Ale orlí pero letělo podél stezky rovnou k plošince. Tehdy Indiga poznal, že právě zde je tygří tábořiště. Hemžilo se tu tolik tygrů, co včel v úlu. A už si brousili zuby na kořist. Olizovali se, rvali se a řvali tak, jako když nad horami duní hrom. Orlí pero se vzneslo nad tygří tábořiště. Indigovi se rozbušilo srdce. Vždyť mě sežerou, pomyslel si. Vytáhl dýmku, že si naposled zakouří a v tom si vzpomněl na křesadlo.
Z hubky vytáhl suchou trávu a svinul ji jako houžev. Houžev si nasadil na hlavu, vykřesal oheň a trávu podpálil. Splála mu na hlavě jako hranice. Vrhl se doprostřed tygřího houfu. Zvířata uskakovala do všech stran, neviděla nic jiného než oheň. Indigy si vůbec nevšímala. Tygři řvali, ohony bušily do země, červené tlamy do kořán. Ale Indiga kolem nich proběhl. O, říkal si, to ještě není strach. Strach mě teprve čeká. Protáhl se mezi tygry, jednoho zabil, napil se krve, vzal si maso i kožešinu. Orlí pero už znovu kroužilo nad Indigou. Sotva Indiga dokonal svou práci, rozletělo se dál. Cestu nevybíralo, letělo pořád kupředu. Indiga přeskočil 3 potoky, zdolal 3 kopce, minul 3 řeky. Za poslední řekou začínal les. Rostly tu stromy až do nebe a rostly tak hustě, že mezi větvemi nepronikl sluneční paprsek. Stromy byly propletené liánami, větve se natahovaly jako ruce, kroutily se a chňapaly po něm. Zvíře mezi nimi proklouzlo, člověk nikoliv. Na větvích se tu a tam bělaly kosti. Indigu přepadl strach, srdce se mu rozbušilo a ruce roztřásly. Ale řekl si, to ještě není strach, kde pak? Strach na mne teprve čeká. Přihodil přes sebe tygří kůži, nařezal maso na kousky a nabodl na kopí a pak vkročil do lesa. Stromy, když ucítili vůni masa, se po něm dychtivě natahovali. Větvemi jako rukama ohmatávali Indigu. Každé větvi, která se po něm natáhla, hodil kousek. Stromy si maso vyškubávali, rvali se o něj, šlehali se větvemi navzájem, až třísky a kůra létaly na všechny strany. Ale Indiga kráčel lesem stále dál a dál za orlým perem. Nalámal si pár větví z těch podivných stromů, budou se mu hodit, až si zapálí oheň. Orlí pero letělo stále kupředu. Indiga přeskočil 6 potoků, přelezl 6 kopců, překonal 6 řek. Octl se u močálu. Pero letělo stále kupředu. Co si teď Indiga počne? Naházel větve do močálu a vykračoval si po nich jako po pěšině. Větve se nořily do bahnité vody, na močálu naskakovaly bubliny, přebíhala po něm modrá světýlka. Indiga došel až do prostřed močálu. Stál tam maličký, hrbatý človíček. Měl jenom jednu ruku a jednu nohu. Indiga se polekal, srdce mu bušilo, ruce i nohy se roztřásly. Toho človíčka poznal hned, ačkoliv ho nikdy dřív nespatřil. Tomu mužičkovi se říkalo Boko. Nosil lidem jenom neštěstí a smůlu. Poutníky zaváděl do močálu, aby je bahnitá voda spolkla. Kam jdeš, mládenče? Zeptal se Boko. Hledám tě, odpověděl Indiga. Řekl si, že stejně nemá co ztratit. Tady jsem, řekl Boko. Proč mě hledáš? Lidé říkají, že máš jen jednu nohu, ale že ta je silnější než mé dvě, řekl Indiga. A já tomu mohu věřit. Proto jsem se přišel podívat. Vyzkoušíme, kdo skočí výš. Co tomu říkáš? Já u nás platím za nejlepšího skokana. Tak vyskoč, řekl Boko. Indiga skočil. Vyskočil vysoko až na vrcholky stromů. Když padal k zemi, roztáhl nohy a pak se zastavil o větve. Zabořil se do močálu až po pás, ale větve ho udrželi. Boko se rozesmál. Co pak takhle se skáče? Takhle se to dělá? Přikrčil se na jedné noze, vzepjal se a vyskočil tak vysoko, že doletěl až k oblakům. Nahoře se otočil a letěl zpátky hlavou dolů. Indiga za ním rychle kladl větve před sebe, aby se dostal z močálu ven. Boko zapadl do bažiny celý. Než se vyškrábal a protřel si oči, stál už Indiga na pevné zemi. Tady už se Boka nebál. V duchu si říkal, kde pak to žádný strach nebyl. Strach na mne zatím ještě čeká. Hej, mládenče,
zavolal na ně Boko. Viděl jsi, jak se má správně skákat? Pojď sem. Nemám kdy, zavolal Indiga. Musím za prací. Odlí pero letělo dál. Indika ani neoschl a šel za ním celý olepený blátem. Přeskočil 9 potoků, překonal 9 kopců, roztrhal střevíce na cáry a šel bos. Překonal 9 jezer. Z posledního jezera vylezl obrovský ještěr. Kamenné šupiny se na něm třpitily a cinkaly jako zvonky. S tlamy mu šlehaly plameny. Zem i tráva pod ním hořely. Ještěr dýchl na Indigu, až mu spálil obočí i šat. Strach popadl Indigu. Celý zbledl a srdce se mu rozbušilo. Ruce i nohy se roztřásly, na čele mu vystoupil ledový pot. Ale v duchu se utěšoval. Kde pak? Tohle ještě není strach. Strach na mne pořád čeká. Dodal si odvahy a křikl na ještěra. Jestli mne chceš spolknout, tak si vem napřed aspoň kousek sádla. Třeba ti tenhle kousek bude stačit. Sebral na zemi kámen, seškrábal ze sebe bláto z močálu, namazal je na kámen a hodil ještěrovi do tlamy. Ještěr se dávil, marně se snažil kámen spolknout a vychrlit na Indigu oheň. Indiga nečekal, až ještěr kámen zhltne a běžel dál. Odlí pero letělo kupředu cestou, necestou. Indiga přeskočil 9 potoků, překonal 9 kopců a 9 jezer, prošel devatero lesů, šel bos, nohy si odřel o kameny do krve, až se dostal do skalnaté úžlabiny. Tady to bylo nejstrašnější, všude kolem sebe viděl Indiga živé kameny. Otáčeli se, dívali se za ním, kolébali se, rozmlouvali mezi sebou jazykem kamenů. Ale pero letělo dál a Indiga spěchal za ním. Náhle zahlédl uprostřed kamenů podivného člověka. Hlavu měl jako řetkev, nohy bočité a postavy byl tak podivné, že člověk musel zvednout hlavu a pořádně ji zaklonit, aby mu viděl do obličeje. Jak živ toho muže nepotkal, ale poznal ho hned, že před ním stojí Kagzamu, zlý pán hor. Indiga zbledl, srdce se mu rozbušilo, ruce a nohy se roztřásly, vlasy se zježily strachem, ale v duchu si řekl, tohle ještě není strach. Strach na mne teprve čeká. Uklonil se Kagzakamovi a ten se ho zeptal. Co tady pohledáváš? Indiga sice počítal, že to je jeho poslední hodinka, ale vzmužil se a kurážně řekl. Poslouchej, sousede, slyšel jsem, že máš velkou sílu. To jsi slyšel správně, odpověděl Kagzakamu. Vidíš, tady kolem ty kameny? To všechno byli lidé a já je proměnil v kamení. Ať hlídají mé skály a všechno, co je pod nimi. A tebe teď proměním v kámen taky. Sáhl Indigovi na ruku a ta skamenila. Mládenec ní nemohl ani pohnout. Nemohl jí zvednout. Ruka zčernala. Indiga málem umřel strachy, ale dodal si odvahy a řekl. Ouha, tohle uměl už můj děda. Ale to není žádné zvláštní umění, proměnit živé maso v kámen. Zkus to udělat naopak. Proměň kámen v živé maso. To můj děda uměl taky, jenže dávno už umřel. Teď už to neumí nikdo. Já mám sílu, já mám i moc. Udělám to, co budu chtít, odpověděl Kagzakamu. Dotkl se Indikovi ruky a ta opět ožila. Rozproudila se v ní horká krev. A to ještě nic není, zvolal Indiga. Pojď ke mně blíž a nakloň se, pošeptám ti do ucha, co můj děda uměl a co si vzal sebou do hrobu. Kagzakamu se naklonil k Indikovi a nastavil mu ucho. Zakroutil očima a chřípí nadmul tak, že by se tam vešla pěst. Indiga vytáhl míšek s tabákem, co měl za opaskem, a všechen tabák nasypal Kagzakamovi do nosu. Kagzakam se rozkýchal. Kýchal a kýchal, až mu všechna síla nosem unikla.
Potrvá to ještě čásek, než se mu síla znovu vrátí. Na to Indiga nečekal. Vzal nohy na ramena a pryč. Znovu šel za orlým perem. Přeskočil jeden potok, 3 kopce překonal, 6 jezer odběhl, 9 lesů prošel. Nohy si rozedřel do krve. Šel a šel a vida. Náhle se před ním styčila kamenná stěna. Nedala se ani obejít, ani přelézt. Napravo i nalevo zabírala celou zem a její vrcholek se skrýval vysoko pod oblaky. Tehdy odlí pero udeřilo o kamennou stěnu a rozpadlo se na prášek. Prý hledej mne, milý Indigo, jako by mne nikdy nebylo. Teď už Indigu popadla hrůza. Taková hrůza, že se to slovy ani nedá vypovědět. Běda. Takovou stěnu nepřekoná ani silou, ani lstí. Pohlédl na sebe a rozplakal se. Nohy měl rozedřené na kost. Ruce popálené, šaty na cáry, břicho hladem propadlé. Kolik strachu už překonal Indiga, ale po bratrovi stále ani stopy. Vytáhl tedy nůž a řekl. Zpátky se nevrátím. Nikdo z našich lidí se nikdy takhle nevracel. Vyříznu si zaječí srdce a setřu hanbu ze svého obličeje. Přiložil nůž k prsům, ale najednou zahlédl, že se ve stěně objevily dveře. Jaký strach tam na něho asi ještě čeká. Dodal si ale kuráže a řekl, jak bych se mohl bát, vždyť jsem muž. A náhle pocítil, jak se mu v prsou rozbušilo srdce muže. Uchopil kopí a vší silou se rozmáchl. Dveře se rozletěly, Indiga do nich skočil, připraven na všechno. Ale co to? Stál na témž místě, kde ztratil bratra. Po kamenné stěně ani památky. Kolem dokola kvete červené kvíti, jako by plamínek šlehal, ptáci štěbetají a vida rovnou před Indigou stojí bratr Solomdiga a drží v rukou krásnou dívku. Tak krásnou dívku Indiga jakž v životě neviděl. Řasy měla jako rákosí, zlaté oči zářily jako slunce. Měla na sobě žlutý svatební oblek, černě pruhovaný jako tygří kůže. Tehdy pravil Solomdiga. Děkuji ti, bratře. Ničeho se znebál a všechno si překonal kvůli mně. Dívka se na Indigu usmála a řekla. Pocházím z tygřího rodu. Zamilovala jsem se do tvého bratra, proto jsem ho odnesla k sobě. Ale vidím, že nemůžeš bez bratra žít. Proto jsem uprosila pána tygru, aby mne pustil mezi vás. S vámi žít mohu, protože jste odvážní. Vzali se za ruce a společně se vraceli domů. Matka měla velikou radost. Solomdiga se s dívkou oženil. Indiga se naučil hledět vždycky kupředu. Už nikdy víc nezabušilo v jeho srdci, v jeho hrudi srdce zaječí. Tak, pohádka je za námi a já jdu pokračovat v cestě. Tak se mějte krásně, všichni lesní kamarádi. A hurá do lesa!